já jsem Nikola Mucha, já jsem z Brna a jsem ta nejhezčí čtvrtina kapely Mucha. Teď si musíte říkat, jaký z Rudy musím mít v kapele. My name is Mucha. Zas do rána jsem chlastala, na kytaru hraju jako Kunda. Kdybych za ty prachy aspoň pěkně zpívala, texty jsou o ničem, napsali mi je rodiče, stačí se jen usmívat, trochu to předstírá, publikum vysírá a mled hovna a občas říct aj něco moudrého třeba. Je to velice inspirativní člověk a je boží zpěvačka. Říkat si písničkář je trochu blbé, říkat si muzika je ještě horší, když křičím na děcka, když doma vysávám, když mlátím manžela, umývám rádu, já se chce se mi odjet pryč a hrát. Except for the fish, but he told me his wish, trying to talk to me, koi koi. Where is my mind? Where is my mind? Co si dá lisohlávku a ona mi řekla, jo, to je super nápad, udělej si dítě se svým manželem. Tak čekám dítě se svým manželem, třetí, takže mě čeká zase kolotoč prostě hormonálních výlevů uprostřed koncertu a pocitu, jak kdybych měla na Kundě závaží. Chtěla jsem call it all the night, some kind of bruiser, some kind of fight. Just don't buy me další chlast, just don't ask me kam jdu spát, just don't give me any drugs, just don't ask me who I fuck with. Better wake me up before you go home. Thank you.
Počkejte! Děkuju. Pěkná kytka. Díky. Mám to všechno vysvětlit. Je rok 2020 a toto video je vytvořené v době druhého nouzového stavu. Ano, každý prožívá to své. A právě proto, že každý má to své, tak se něco i ztrácí. Zakázala jsem si číst komentáře a negativní názory lidí. Než by byl předtím ráj na zemi. Často si vzpomenu na pár slov jednoho moudrého muže. Nejedno jsem vždycky věřil, že náš Bůh udělal všechny stejné. Jeden je bílý a druhý černý. Jeden je krásný, jako vy a já. A nebo je poděbaný od neštovic. Ale všem je nám zima. Když venku mrzne. A všichni se potíme, když venku praží slunce. A všichni musíme dýchat, abychom se neodusili. A všechny nás nakonec odvezou. Jinými slovy, všichni jsme smrtelní. I nesmrtelní. A
A pro tohle nesmíme jeden druhého dělat otroka. Pro tohle každý musí mít stejnou příležitost. Žít plný život. Nikdo si nikdy nesmí myslet, že je víc nebo je lepší než ten druhý. Možná, že toho má víc v Makovici. Možná, že nosí lepší košily. Ale tohle všechno ho jenom zavazuje. Aby toho udělal tím víc pro ty s menšími bicepsy a s horší košily. Jenže tomuhle mohou rozumět jen ti, kteří mají rádi lidi. Mít rád lidi a milovat lidi je to celé tajemství. A jediný recept na štěstí. A to platí pro nás, pro všechny. Stát se to může každému. Důležité je se k tomu umět postavit. Klavin můžem hned. Kámo, já bych nikdy neprsal Vondráčkovu, ty jo. Já myslím, že docela jo. Ty si myslíš, že si všechny můžeme mu tak kolem prstů. Ale víš co, tak představ si, jak vypadala, když byla mladá, to bylo jako ještě v pohodě. A jak se zpívá s tou nadrženou písničkou. A jak se to vůbec jmenuje? Jo, bude to dlouhá noc. Bude to dlouhá noc, jo. Tam jako pícha celou noc nebo co? Nemám sebe menší chuť. Já bych se dal říct, ha. Ty vole, jako by všichni čekali, až je opícháš. Když už je pícháš, tak nakonec seš ty ten nadržený prase. Ty jo, jakoby, když se mi nějaká líbí, tak do toho jdu, ale musela by se mi fakt líbit, a to každá se mi rozhodně nelíbí. Jakoby všichni čekali jenom na to, až jim ho vyndá. Ty jo, potkám tak jedno, dvě do roka, co se mi fakt zamouvají. A všichni mysleli jenom na sex. To je nízký skóre. Furt jenom píchat, píchat, píchat. Ty jo, ale jako nevadilo by mi, kdyby se tady vyskytoval pár takových Ondráčkových, víš co, kdyby byl mladší, krásně se hejvali, měli krásný hlas. Já jsem pro. Píchat. Co dál řešit? Píchat, píchat. I když ten hlas asi jako jenom pro zvuk zase, aby jako o čem by mluvil, to by bylo jedno. Furt nám píchat. Mně stejně ty ženský keci tak vůbec na ní nějak nevzrušil. Já si hlavně myslím, že ona byla fakt svině, mladý. Hele, tak jak si samolibě zpívá tu písničku, kvůli vám se zdávám trůn, ta svině. Ale já jako nevím, proč se tu Vondraškovou tak hrotíš, mně to je jedno. Proč to řešíš ty, nevím. Je to něco, co jako my s tím nic neuděláme, tak to je prostě. Ale já si prostě myslím, že holky by měly vypadat nádherně. Vzhled je hodně důležitý, no. To si říkám často, ale na druhou stranu s tím problém nemám, já vypadám dobře. Cože co? Že vypadám dobře. Možná na ty ženský, teď jak se zamýšlím, tak možná až moc dobře. A ještě jako ta inteligence, to ty ženský vůbec neberou. Co kecáš, ty kanále? Jo, bude to asi v tom problém. Je takové, když se někoho doopravdy zeptám, tak nemá zájem. No, my jsme pro ty holky moc dobrý.
to bychom neměli o ně fajtit, to oni o nás. Tak, tak. Kámo, jdeme a necháme se nějakou zbalit. Jo, jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. To get down, I'm not internationally known, but I'm known to rock the microphone because I get stupid, I mean outrageous, stay away from me if you're contagious, cause I'm the winner, don't not a loser to be an MC. Boy, potečku. Ladies love me, girls adore me, I mean even the ones who never saw me, like the way that I rhyme at a show, the reason why, man, I don't know, so let's go, cause jako vůbec nevím, kde ta lanovka je. A možná jediná na výhled to nevypadá. A to jsem si vzal hotovost. Jako svítí se tam. Ale nikomu se nechce ven, že bych nikomu zaplatil. A pondělí to prostě nejde. A to už je po 12. Ne, já nechci pěšky. Jakože mám tu někde stezku. A vůbec nepamatuju, kde. Tak doufám, že tady ta letá. Takže kvůli tomu jsem se vykašlal na školu. Já tady šlapu. To je někam kam ani nevím. To je sakra dlouho, jak si to nepamatuju. Tak nakonec jsem to vzal tu trapnější cestou, co tady je jako každý druhý. No jako ono se to nezdá, ono to je vcelku dálka, ale doufám, že to do noci aspoň stihnu. Lanovka nejde, jdu pěšky. K popravišti, hezky to sviští. Jsem si to udělal trošku jako výzvu. A šel jsem prostě přímo do kopce. To je se pomalu 45 stupňový svah. 38,5 stupňů. 85,5 stoupání. Někteří lidi nevěří, že Lukáš ten levý šlap vydrží. Schody. Kdo vymyslel schody? Proč to nemůže být eskalátor? Fuj, další schody. Jo, hlavička. Takže už jsem něco si šlapal. Už nevím, jak daleko to je. Šel jsem s stezkou, kterou jsem v životě, ale v životě nikdy nešel. Vždycky to bylo buď to autem, nebo jak tu svoji stezku, ale tu si sakra nepamatuju, kde je. Žádný nátlak, žádný stres, žádný tlaky. To je ta trasa, po který jsem celou dobu chtěl jít, ta moje. Napojil jsem se na tuhle trasu, takže já jdu tudy, konečně po té stezce, co jsem chtěl. Tuhle křižovatku si nepamatuju, ale tudy to jde nahoru. Vypadá to, že to nemám rád, takže to je ta správná cesta. Tady je konečně ta silnice, jo, takže půjdu tudy a jsem tam. Tak trošku si připadám, že tady být nemůžu. Jsem tady samotinkej. Já se sakra to začínám bát, už se sakra motám. Čumu nahoře, tak vypiju všechno, co jsem si připravil. No, trošku jsem si tu cestu prodloužil. Takže nevím, jestli mám jít normálně tudy. Nebo tudy. Tudy jsem jít nechce ani.
V roce 1969 její autor Karel Hubáček získal prestižní Peretovu cenu. Ono je sranda, že takhle po jímavky vidím celý ještě, ale na kameře nevidím vůbec nic. Já jsem to dokázal, vyšlo to. No, to jsme to dopracovali, pane Mýval. Jak padla mlha, tak nakonec toho nemám vůbec nic. Tak už jsem doma. Byl to krásný celodenní výlet, už je tma. Jsem rád, že když jsem dorazil na vrchol, že bylo ještě světlo. Ta cesta nahoru byla nakonec snažší než cesta dolů. Ty krávo, já spadl. Au. Kamera vypadá, že si pohodě. Tak jsem zase spadl. Trošku nemotora, možná trošku dement. Tak a dost, tady je návrat, zase se tomu nedá vyhnout. Jsem si své zle jak tučňák. Lukáš a příroda, toto dopadlo. Thank you.
2B po 12. Akce. Dobrý den. Poslali mě sem k vám, prý bych se k vám mohl přidat. No ty vole, horší koště v kumbálu nebylo? Ale v klidu, ten je v pohodě.
OK, no. Tak pojď, Arzi, ukaž nám, co se pro nás hezkýho připravili. Stará střední škola v Hnědým kameni. Cože? V Hnědým kameni? Co tak je? To je místo na severu. Je opuštěná a usedlíci nahlásili divný zvuky v noci a pohybující se strašidelný postavy v oknech. Ne, to je moc velký. Dva pavilony okolo a fakt jako nemám náladu strávit nějakým podíleným šutru celý týden. Farma v podstatě uprostřed ničeho. Farmář se stěžoval na kroky, přestože tam bydlí sám a kysne mu mlíko z krás. To je tak sladný. Napíšem tam spirita. Co kolínýho by šlo do toho farmáda, ne? Ty vole, do krav. Hlavně kysne mlíko, ty vole. Pak je tady malý byt na Bubeneš Street. Lidi se toho baráku odstěhovali, protože tam údajně došlo k vraždě duchem. Ale nepovídej. Čtyři místnosti, žádný civilové v dosahu a není to odsud daleko. To jsem přesně chtěl slyšet. Ty vole, aspoň se zelené jsem většinou triučí. Tak jo, tak balíme hoši. Neboj, mladej. A je to bezpečný. Toho nájemníka to zabilo. Jo. Arzi, ty si vezmeš foťák, smač, styk a teploměr. Já si vezmu krucifix a spirit box a mladej. Si může vzít knihu se solí. Kdysi dávno v tom bytě zavraždili holku. Maria Miller. Možná dáme po ní. Kleine Deutscher. To by dost odpovídalo. Co myslíš, že to bude dneska? No, kdyby byla celá příjemná změna, ale tak... No, to byl bych sezónního, víš? Jo. Jsi psychopat. Já bych bral spirita. Tak to ani hovno. Ještě nevykoří spirita z baráku a zabiju tě, vole. Minule jsme čekali celou noc na nic. Marie Miller, kde jsi, holka? A tak neflákám se, nejsme placení na hodiny. Mrdni tu knihu na stůl. Arzi, ty si vezmeš kuchyň? A já si vezmu pokoj. V klidu, rozlítni se tady, podívej se do koupelny. Kdybys na něco narazil, tak zavoláš a jsem tam pohoď pár chromadek. Jak můžeš být tak v klidu? Já nevím. Millerová. Ty vole, tak kdo jako straší? Fuuu, paráda.
místa. Jsi tady? Kolik ti je let? Koho jsi zabila? Co se stalo? Nic. To bude pojistky. Můžeme zkusit nehodit, ale ta svině stále na chvíli zase zhodí. Co to bylo? Útok. Jaký útok? Co jsi myslel, že to bude tak jednoduchý? Že se ty mrchy nebudou bránit? Když jdeme hledat duchy, tak dřív nebo později si oni najdou nás. Dorida našel. Pane bože. Musíme odsud pryč. Počkej, kouknu se tady po nějakých důkazech ještě. Důkazech? Tohle ti přijde jako slabý důkaz. Věděl, do čeho jde, tohle riziko podnikáme pořád. Je to mnohem důležitější, než si myslíš. Důležitější než ty nebo David. Dokud tohle nebude plný důkazů, tak odsud nemůžeme vypadnout. Proč? Protože i každý debil je schopen říct, že tady byl duch, ale určitý duch, to už je na nás. Bez toho se ho tady nikde nezbaví. Tak, a ty jdi do koupelny a vyfuť to umyvadlo.
To byla ta pod nulou kniha Spirit Box. Démon. No nazdar. Řekni, že jsi ho vyfotil. Nestihl jsem to. Můžeme se to dělat znova. Co? Není lepší důkaz než fotka. Musíme je udělat, pak už budeme moci vypadnout. Jak to jako chceš udělat? Jsi si tím jistý? Ne, ale lepší plán nemám. Než tě zavolám, tak sem naběhneš a vyfotíš ho. S trochou štěstí ho to na chvíli aspoň vypláší a my co utečeme. Dobře. Je to dle tebe, Fav. Maria Miller, ukaž se. Maria Miller, mluv se mnou. Maria Miller, mluv na mě. Maria Miller, ukaž se. Maria Miller. Maria Miller, ukaž se. Maria Miller, mluv na mě. Tomáši, pojď, dělej! Pojď, hned! Kde jsi byl, hovado? Odvedli jste dobrou práci. O toho ducha bude postaráno. Takže takhle to chodíš vždycky, jo? Když se hledá duch, někdo u toho zemře? Ne. Duch, na kterého jste narazili, to byl démon. Nejnebezpečnější a nejagresivnější duch. Démoni zabili už mnoho dobrých lidí. Není vaše chyba, že ti dva zemřeli. Věděli, jakou práci dělají a dělali ji dobrovolně. Měli k tomu svoje důvody. Vaše měla za zakázku. Vyplacení důkazů a dvě životní pojistky. Kolik ještě zbývá duchu, otče? Až moc. Tenhle boj jen tak neskončí. Ale pochopím, když po tomto zážitku odejdete. Dobrý den. Poslali mě sem, že bych se k vám mohl připojit. Ty vole.